E-správa lékařský e-mail je program, který je primárně určen pro lékaře a zdravotnická zařízení k zabezpečené výměně dat. V prvním videu vám ukážeme, jak program nainstalovat a do systému se přihlásit. V dalších dílech vás seznámíme se základním nastavením a ukážeme, jak systém účelně využívat. Nyní přejdeme na stránky lékařský-email.cz. Na těchto stránkách se můžete seznámit se základními informacemi o celém projektu, výhody, které tento systém nabízí, pro zájemce je zde uvedena technická specifikace, pro koho je projekt určen a v neposlední řadě je možné program ihned nainstalovat. Po nainstalování programu můžete webový prohlížeč zavřít a spustit registraci do systému. Nový účet. V prvním kroku zadáte IČP, identifikační číslo pracoviště a potvrdíte hledat. Doplní se údaje z aktuálního číselníku Všeobecné zdravotní pojišťovny. Pokud údaje nejsou zcela aktuální, registraci přerušte a nejprve požádejte pojišťovnu o jejich aktualizaci. V případě, že nemáte smlouvu s Všeobecnou zdravotní pojišťovnou, registraci přerušte a kontaktujte administrátora e-správy s žádostí o individuální registraci. Pokud vaše zařízení používá více IČP, je nutné každé IČP registrovat samostatně. V dalším kroku zadáte IČ a potvrdíte hledat. Program prohledá registr ekonomických subjektů a doplní zjištěné údaje. V případě, že tyto údaje nejsou aktuální, registraci přerušte a nejprve požádejte patřičný úřad o aktualizaci údajů. V případě, že program nedoplní nic, údaje vyplňte ručně. Po odeslání žádosti administrátor e-správy tyto údaje ověří na portále veřejné správy. Následně doplňte osobu jednatele společnosti. Doplňte kontaktní e-mail pro zaslání stavu vaší žádosti. Doplňte kontaktní telefon, na kterém vás v případě nesrovnalostí může administrátor e-správy zastihnout. Přesuňme se do dalšího kroku. Zde je nutné zvolit heslo k certifikátu a pro kontrolu heslo zopakovat. Na tomto místě je nutné připomenout, že heslo je nutné pečlivě uschovat. Při jeho ztrátě se nedá obnovit ani nikterak zjistit a v takovém případě je nutné celý certifikát zneplatnit a celou registraci udělat znovu. Jako poštovní server, který bude zabezpečená komunikace probíhat, je nastaven lékařský e-mail. V případě, že pro komunikaci budete chtít využívat vlastní poštovní server, registraci přerušte a kontaktujte administrátora e-správy pro individuální nastavení. Následně doplňte kontaktní telefon na pracoviště, který uvidí ostatní kolegové registrovaní v systému. Potvrďte tlačítko Registrovat. V případě, že registrace byla úspěšná, přesuňte se do dalšího kroku, kde je automaticky vygenerována smlouva mezi vaším zařízením a administrátorem e-správy o podmínkách zabezpečeného přenosu dat a žádost o zaslání aktivačního kódu. Tuto smlouvu můžete podepsat a odeslat elektronicky v případě, že vlastníte kvalifikovaný certifikát vydaný autorizovanou certifikační autoritou na jednatele společnosti. Pokud takový certifikát nemáte, nezbývá než smlouvu dvakrát vytisknout a oba výtisky podepsat a odeslat na adresu administrátora e-správy. Pokud smlouvu odešlete poštou, aktivační kód obdrží jednatel společnosti dopisem do vlastních rukou. Pokud smlouvu odešlete elektronicky, podepsanou certifikátem jednatele společnosti,
Smlouva bude elektronicky kontrasignována registrátorem e-správy a podepsanou smlouvu s aktivačním kódem obdržíte na kontaktní e-mail, který jste uvedli při registraci. V tuto chvíli můžete registrační program zavřít. Po obdržení aktivačního kódu spustíte již instalovaný program. Start, všechny programy, e-správa, potvrdit. Budete vyzváni k zadání hesla k certifikátu, které jste si zvolili při registraci, a následně k vložení obdrženého aktivačního kódu. Pokud vše souhlasí, úspěšně jste aktivovali klienta e-správy. V dalším díle vás seznámíme se základním nastavením a propojením s vaším informačním systémem.